jsou takové dvě věci. A jedna věc je ta, co všechno utkvělo po té prezentaci z minulého pátku, minulé neděle, Křižanově, protože si myslím, že tam jste byli plní takových těžko nových emocí ohledně toho, co máte za tým, a zároveň nevím, jak tam byla vaše pozornost. A druhá věc, já bych si vás potřebovala nějakým způsobem srovnat. A srovnat v tom smyslu, že vlastně nevím úplně přesně, kolik z vás už má nějaké základy, nebo tuším, a kolik ne. Protože bakaláři, kteří chodili k nám na informační studia a knihovnictví, absolvovali nějakou povinnou metodologii. Ale vlastně nevím, jak jste na tom ty ostatní. Tak já bych jenom poprosila, abych měla představu, kolik z vás tady není z KISKu. A jestli můžete ještě, dobře, a kolik z vás mělo v rámci, nebo naopak, nemělo v rámci bakaláře nebo jakéhokoliv předchozího studia žádnou metodologii? Tak, není vás moc, a z těch, co se hlásíte, tak máte nějaké základy třeba od jinut než ze školy? Ze service designu. Ze service designu, super. Vy jste chodil v Adamově na kurz. Chodím. Chodíte? A lidské jedné zkoušky jsem si z toho hodně odnesl. Aspoň něco. Dobře. Co vy ostatní? Nej. Stejný příběh asi. Stejný příběh. Chodíte k Adamovi všichni. Tak. Skoro všichni. Kteří. Tak jo, tak jestli jsem to dobře tak nějak spočítala, tak je vás tady spíš většina z KISKu, a kdo nejste z KISKu, tak dost často jste už nějakou metodologii měli. Tak jenom takový úvod. Pojďme si zopakovat to, co zaznělo minulý týden v Křižanově. Já jsem tam říkala, že existují nějaké tři základní druhy výzkumů, které do značné míry souhlasí s těmi fázemi designového procesu. Vzpomenete si? Ještě jednou, prosím. Formativní, generativní a... Super. Formativní, generativní a evaluativní. Vy byste to měli nějak ještě okomentovat, vydefinovat, tak jaký je tam rozdíl, co to je? Kde se nacházíme my teď? Jaká ta fáze nebo jak ten výzkum pro nás bude stěžejní? Formativní. O čem je ten formativní výzkum? O těch pravidlách, aby se to malo teoreticky ideálně robit. Ještě zkuste? Ještě zkuste někdo třeba doplnit? Formuluješ tam svoje hypotéze a představy o problému. Jak se tam formuluješ svoje hypotéze, představy o problému, zpřesňuješ si představy o cílové skupině, že vlastně definuju si tu cílovou skupinu, koukám na to, jaké má potřeby, jak řeší problémy, a jaká ta cílová skupina je. Co jsme říkali, že je taková hlavní metoda, která se používá v této fázi? Výzkum od stolu, což je ten výzkum od stolu, a pak je ten empirický výzkum, a tam rozhovory. Ještě nějaké další metody? Dotazníky, fokus grupy. Já vás vůbec neslyším, vy jste strašně daleko a strašně šeptáte. Pozorování. Pozorování, super. Welcome. Ne. To už je v tom generativní. To už je to generování nových nápadů, a to už je ta fáze create a tak. Tak, co měli tady? Rozhovory, dotazníky, fokus grupy, pozorování, ještě tam byly deníky určitě, to je zajímavá metoda, která se dá v této fázi použít.
A ty metody, které jsme tady říkali, tak se dají rozdělit do dvou takových skupin velkých, a to jsou kvalitativní a kvantitativní. Vy to určitě znáte, kývete, jenom proto, že tady nejsme úplně všichni vlastně absolventi úplně stejných metodologií, tak si myslím, že je důležité to zmínit na začátek, že existuje nějaký kvalitativní výzkum a nějaký kvantitativní výzkum. A tyhle ty dva způsoby výzkumu mají trošičku odlišnou logiku. Zkuste mi teď říct na základě nějakého vzpomínání, co jsme si říkali před dvěma, třemi lety, a jaký je rozdíl mezi kvalitativním a kvantitativním způsobem výzkumu. Že kvalitativní je spíš proč a jde víc do hloubky a s menším počtem účastníků toho šetření. A kvantitativní jsou vlastně ty nepovrchně řitelné údaje a je to spíš ve větším množství. Takže kvalitativní do hloubky, malé množství informantů nebo těch lidí, kteří pozorují, jde hodně do hloubky a ptá se, to je důležitý ta otázka proč. Když to kvantitativní, to je ten popis, hodně respondentů, reprezentativita. Jaký je rozdíl v té logice výzkumu? Ještě jednou se zkusím zeptat. Při kvalitativním se spíš ty hypotézy tvoří až v průběhu a při kvantitativním se ověřují. Kvalitativní výzkum, super, děkuju, je během kvalitativního výzkumu formulujete nějaké teorie. Vy se koukáte na to třeba, jak se lidi chovají, bavíte se s nima, snažíte se dopátrat různých vzorců toho, co se opakuje a právě na základě těchto vzorců, které identifikujete, si můžete definovat nebo můžete vytvořit novou teorii. Když to ten kvantitativní výzkum jde druhým směrem, on si vezme tu teorii, sestaví si nějaké hypotézy a ty ověřuje. Vy v kvantitativním výzkumu hned na začátku už máte nějaké výzkumné otázky, máte definované proměnné, které budete sledovat a vlastně v průběhu toho výzkumu ty proměnné nemůžete sledovat, nemůžete měnit, protože vy si na začátku nadefinujete výzkumný problém, ten výzkumný problém se rozhodnete měřit pomocí několika proměnných, ty proměnné proměníte v otázky třeba do dotazníku, dotazník rozešlete, sezbíráte, zanalyzujete data. Na začátku máte nějaké proměnné, na konci je vyhodnotíte. Když to kvalitativního výzkumu se můžete v průběhu toho výzkumu rozhodovat nebo můžete měnit tu svoji strategii. Zjistíte, že děláte pár rozhovorů, zjistíte, že ten váš výzkumný problém, kterým jste si mysleli, že to je ten problém, který třeba řeší ti vaši lidé, uživatelé, tak je někde trošičku jinde, můžete změnit vlastně ten fokus, můžete se rozhodnout, že teď není důležité bavit se s těmi lidmi, o kterých jste si myslel nejdřív, že se budete bavit, ale třeba když jsme měli Apple Steam Mystery Shopping, tak, nebo mistři, tak oni chtěli dělat nějaké uživatelské výzkumy v knihovnách, postupně zjišťovali, že ta jejich cílovka třeba nebudou běžní knihovníci, ani to nebudou uživatelé, ale ti, kteří jako řeší ten problém, že vlastně nejsou nebo neví, jak získat uživatelský pohled na knihovny, jsou dost často ředitelé a to je zároveň i ta cílovka, která je ochotná si objednat tu službu do knihovny, která rozhoduje o tom, že tam ta služba skutečně proběhne, která připraví všechny ty ostatní knihovníky na to, že tam nějaký mystery shopping bude a která taky to dokáže vyhodnotit a pro kterou tahle ta služba bude představovat největší přínos. Ale vlastně na začátku byla vlastně úplně jiná cílovka v průběhu toho výzkumu, jak výzkumu od stolu, tak rozhovorů jsme zjišťovali, že se proměňovala cílovka. Já si tady vypnu zvuk. Tak jo, takže máme rozdíl kvalitativní kvantitativní výzkum. A já tady udělám ještě jednu osu. A ta osa bude popis nějakého současného stavu. Takže zkoumáme současný stav. A tady na té horní polovině bude nějaké hledání nových řešení. Hledání řešení, hledání nějakého budoucích řešení problémů. A kdybychom si všechny metody, které známe a které třeba zazněly i na tom Křižanově,
kdybychom se snažili dát do tohohle dvourozměrného modelu, tak pojďme si umístit. Na jedné straně kvalitativní, kvantitativní, na druhé straně zaměření na budoucí řešení a na popis současného stavu. Tak pojďme začít těmi rozhovory. V jakém kvadrantu by byly? Kvalitativní současný. Ano. Fokus grupy. Taky. Taky. Mhm. Ty možná jsi měla dát ty rozhovory sem a tady by byly zhruba někde. Fokus grupy. Tak, dotazníky. Kvantitativní a současný stav. To je velmi kvantitativní. Co tam jsou deníky? Kvalitativní a současnost. Taky současnost. Já tady ty body asi neumisťuji úplně tak přesně, jak by se hodilo, možná by to chtělo víc promyslet. Máme tady dva kvadranty, které jsou zatím prázdné. Napadají vás nějaké metody, které zazněly třeba minulou neděli v tom Křižanově a které by se tam daly umístit? To je to, ano. To je to World Café. Potom vůbec různě, nejenom ta metoda, ale kreativní workshopy obecně. Protože World Café je jedna z metod kreativních workshopů, jak se můžou organizovat. Tady u toho kvantitativního na budoucnost to zaměřeného řešení by to pravděpodobně byl nějaký crowdsourcing. Nějaké techniky, které vedou jako k nějakým budoucím řešením. Třeba Perfect Crowd má takový zajímavý modul v rámci svých dotazníků, kdy ti respondenti, tady já mám reklamu, jen dá se vystřihnout z toho videa potom. Tak kdy ti respondenti navrhují nějaké svoje řešení a ostatní respondenti hlasují o tom, jestli to považují za dobré nebo za špatné, tak i takhle se dá třeba, i tohle se dá zabudovat do kvantitativního výzkumu. Takže nějaký crowdsourcing. Tak, to bylo jenom úplně na úvod, abychom se orientovali v nějakých kvalitativních, kvantitativních metodách v základních pojmech, abychom věděli zhruba, kde se budeme pohybovat. A dneska se budeme pohybovat hlavně tady. A dovolím si nevěnovat se teď deníkům a fokus grupám a dalším kvalitativním a pozorováním a podobně, dalším kvalitativním metodám. Protože to, co vlastně si dneska řekneme o rozhovorech, tak ta pravidla, která tady zazní, tak se do značné míry dají právě použít i pro ostatní metody. Ale kdybyste ty metody nějaké další chtěli využívat, tak vás odkážu na 100metod.cz, kde je zase ke každé metodě nějaká další literatura. Takže dneska o čem to bude? Bude to vám o rozhovorech, co dělat předtím, než ten rozhovor začnete dělat, jak se na něj připravit, jak ten rozhovor by měl vypadat a co by mělo po rozhovoru následovat. Bude to spíš takové praktické, tak doufám, že vám to pomůže. Kolik z vás, když sedíte podle vašich projektů, jo, sedíte nějak blízko s kolegy? Můžeme udělat ještě nějaké menší škatulata, abyste vy, kdo nesedíte po projektu, tak abyste si přisedli. Vy jste se
pamatuju, tak jenom pro mě. Vy jste? My jsme pracovně v knihkupectví. Infopoint. Tak je potřeba fakt do hloubky říct, co všechno si o té vaší cílové skupině myslíte, jaké vlastně, jaký máte v hlavě obrázek o tom, co oni dělají, co pociťují za problém. A taky úplně přesně si zkuste vydefinovat, jakou tu vlastně výzkumnou skupinu potřebujete. Co jsou ty vlastnosti, které potřebujete, aby měli ti vaši informanti, ti lidé, se kterými se budete bavit. Těch předpokladů, které si myslíte, že by měli mít, byste si měli sestavit nějaká první screeningová kritéria. To znamená, vy když budete ty lidi oslovovat, když je budete rekrutovat, tak byste měli, mělo by vám být jasné, jaká vlastně kritéria mají splňovat. Třeba, že to mají být muži mezi 30 a 35, kteří nemají čas chodit do knihovny, takže by chtěli někde, nevím, doporučovat knížky a chtěli by někde přicházet k knížkám, ani nemají třeba chodit do knihkupectví, tak je potřeba nějakým způsobem řešit tenhle ten jejich problém. Screeningová kritéria potom poznat, nebo potom velmi jako rychle použijete v tom, když je budete obsluhovat. Tady je příklad, asi pro případ, kdybyste třeba oslovovali přímo na ulici, a chtěli hledat nějakého tenistu nebo někoho, kdo chodí na squash, tak můžete se zeptat, můžete mi to takhle říct, že potřebujete někoho, kdo chodí na tenis nebo na squash, jestli je to on teda a podle toho si ho odpadím. A taková ta další kritéria, jestli je to muž třeba mezi 30 a 40, tak to už poznáte z toho, kdo proti vám jde. Ale měli byste si to vždycky říct. Ta rekrutace respondentů může probíhat velmi různě. Vy si můžete říct, buď kde pravděpodobně tyhle ty lidi potkáte a tam se snažíte odchytit, nebo uděláte nějaký screeningový nebo nějaký rekrutační dotazník, pošlete na nějakou databázi, o které předpokládáte, že v té databázi ti lidé budou. Pojďme si to možná říct na vašich příkladech. Už máte nějak definovanou cílovou skupinu a už víte, jaká budou vaše screeningová kritéria. Třeba u knih. My máme, že jsou to ty lidi, kteří čekají a co jim to vadí. A kde bude to teda rekrutovat? No, to jsme si ještě nedomluvili, protože máme vícero, co to bude víc. Asi možná zkoušet víc a pak můžu to, nebo tak. Jako, že třeba čekají do doktora. Takže budete chodit fakt po těch místech, kde lidé čekají a... Dobře. Pojďme na nějakou... na tablety. Nějakou jinou skupinku. Tak u nás jsou to učitelé převážně základních škol, případně středních škol. A přemýšleli jste třeba o nějaké formě rekrutace, jestli vyloženě zavoláte, půjdete do školy a snažíte tam pochytit. To bude v podstatě asi potom jako jeden z cílů, takže o tom jsme se ještě takovým úplně nebavili, protože to je v podstatě to řešení. Teďka v podstatě validujeme to, jestli ten problém vůbec existuje a v jakém rozsahu. Já myslím, že to budete validovat právě prostřednictvím těch rozhovorů. No. Co jsem řekl? A to moje otázka je, jak budete ty rozhovory dělat, jak budete rekrutovat ty účastníky? Jako takhle, my máme
máme tu nevyužitou cílovou skupinu, máme přibližně danou, takže máme konkrétní jakoby kontaktní osoby v podstatě. Mm-hmm. Takže my už to máme odčinit, to, že je nemusíme hledat. Aha, jasně, jo, vlastně vy jste spolu spojeni ještě s interesem. Ale stejně, máte danou cílovou skupinu a máte teda asi nějakou databázi a z ní budete vybírat to svou vlast. Mm-hmm. Tak, tady jenom, jenom takové schnutí, vlastně, na co všechno se můžou ty screeningové otázky zaměřovat, může to být na nějakou demografii, může to být ale přesně na ten třeba problém, který ta daná cílová skupina zažívá. A to byste měli zjistit, nebo to většinou zjišťujete tím, že se ptáte, třeba máte zkušenost s tím, že jste někdy čekal, anebo se rovnou zeptáte, jak dlouho tady čekáte, co děláte, čtete, nečtete, proč nečtete, já třeba většinou někam jdu na úřad, ale nepočítám s tím, že tam budu čekat a pak se hrozně jako proklínám, že jsem si tu knížku nevzala, tak je vždycky dobré se ptát na ty skutečně reálné zkušenosti. Tak, než budete ty rozhovory dělat, tak si velmi pravděpodobně, nebo tak si musíte udělat nějakou osnovu. Stanovit si, co je pro vás ten výzkumný problém a co se budete ptát. Vždycky je dobré si definovat ty nejdůležitější otázky, které by vám ten výzkum, ten rozhovor měl zodpovědět. Jste si sedli po skupinkách, tak já bych teď chtěla, abyste se v rámci těch skupinek na chvíli zamysleli nad tím, jaké ty tři otázky by měly být. A teď nemyslím screeningové otázky, jste muž, žena, ale otázky, které už míří na ten problém, na tu zkušenost těch daných lidí. Tak zkuste teď věnovat 5 minut tomu, že se v tom týmu sesumírujete 3 otázky, které jsou pro vás důležité a které po odpovědi na ně byste chtěli vidět po skončení rozhovoru. Dáme si na to 5 minut. Je 35, tak do 40 můžete vymýšlet. Máte to slovo, jaké otázky? Já myslím, že můžeme klidně skončit, protože tak, jak jsem procházela, tak už většinou máte 3, anebo když nemáte 3, tak už jste stejně spokojení. Pojďte mi to říct, vy jste to většinou, jak jsem vám tak koukala přes rameno, tak jste to dělali velmi správně, že jste si nadefinovali nějakou svoji obecnější otázku, která samozřejmě nemusí být tou otázkou, kterou se konkrétně zeptáte v tom rozhovoru. Ale jsou to ty otázky, na které potřebujete znát odpověď. Můžeme si to projít po týmech, alespoň půlku týmu, a bychom věděli, na co se budete ptát, na co budete zaměřovat ty vaše rozhovory. Jak dlouho čekáte, případně jak dlouho jste čekala, když už by, nebo čekala odcházet? Druhá otázka, co jste dělala během čekání, případně jako, jak využili ten čas? A třetí, jak by ideálně ten čas využili? Ty by jako měli to naše první otázka je, jaké znáte granty, když jsme zatím takhle přišli. A druhou, už jste někdy nějaký grant získali. A třetí, jak chcete postupovat, abyste ten grant, který potřebujete, získali. To by bylo možné si vidět, jak jste postupovali, pokud jste získali, anebo jak byste. Pojďme si projet polovinu, pokud si projedem po chvilce. První otázka je, vyučujete citace, druhá, umíte citovat, a třetí, vyžadujete znalost a používání citací po svých studentech. Tak základní otázku máme, jestli a pokud ano, tak jaké informační technologie používáte současně. Jestli u vás je nějaká iniciativa pro zavádění nových informačních technologií a jestli by uvítali takovou iniciativu v případě, že jakoby by nebyla. My tady máme existovat nové výzkumy, pokud ano, tak jaké, jestli jim to stačí, jestli jsou s tím spokojení, pokud ne, nebo pokud jenom máme nějaké ty základy, tak proč nedělají víc, s čím to bylo, co jim schází. Mně se strašně líbí tady ta poslední otázka, tam míří na takový to proč,
Takový ten stav jako ten ideální versus to, co by teda chtěli, ale vlastně mají tam už někde nějak ten problém, který by se dal řešit. To je jako hrozně pěkný. Ale vlastně všichni, kdo s tím mluvili, tak jste nějakým způsobem definovali své otázky jako fakt důležité, co potřebujete těch vašich uživatelích vědět. Někdy šli víc na dření toho problému jejich potenciálního, někdy šli míň. Tak pojďme se podívat na to, jak se k tomu problému co nejlíp dostat. První věc, kterou budete řešit, je právě ta rekrutace. A už to by vám mělo dát nějakou první informaci. Takže je to, jestli dobře scháníte ty vaše respondenty, o kterých si myslíte, že mají daný problém, nebo zažívají nějakou zkušenost, kterou vy chcete řešit tím vaším projektem, tak už to je nějaká informace pro vás, jestli takový lidé skutečně jsou, jestli řeší ty problémy, které chcete. Takže pokud dlouho nemůžete najít respondenty, tak bude ten problém někde možná na straně toho vydefinování problému. A co je hodně důležité si promyslet předtím, než začnete plánovat rozhovory, je to, jaké bude místo, jaký bude čas těch rozhovorů, jaký bude vůbec jako nastavení. Protože to se bude opakovat dneska několikrát, protože klíčem úspěchu každého rozhovoru a že se dostanete skutečně na dřeň, je nějaká důvěra, kterou si vybudujete s tím informantem vaším, s tím účastníkem toho výzkumu. A aby ta důvěra v průběhu toho rozhovoru se skutečně rozvinula, tak je potřeba, aby to prostředí, ve kterém se bude rozhovor odehrávat, tak bylo velmi příjemné, aby to nebylo úplně laboratorní, aby to nepůsobilo násilně, aby to nepodporovalo vlastně takovou tu trapnost té situace, protože ten rozhovor velmi pravděpodobně bude ze začátku takový trapný, protože je to vlastně hrozně nepřirozené. Si s někým sednout, koho třeba neznáte a bavit se s ním o věcech, které třeba pro vás nejsou úplně jako každodenní, ale on je každodenně řeší. Vy jste přece jenom v pozici toho výzkumníka, máte nějaké svoje výzkumné cíle, které sledujete, a on je ten, který se vám má nějakým způsobem vyspovídat a co ho trápí, to rozhodně není nějaká přirozená situace a velmi pravděpodobně to bude dost trapné. Takže zkuste se zamyslet nad tím, jak tohle to všechno můžete odrušit, nebo jak tu trapnou situaci, co všechno mohlo pomáhat v tom, aby to tolik trapné bylo. První věc je nějaké pohodlí toho prostoru. Zkuste se třeba domluvit na schůzku v kavárně, nemusí to být prostě ve škole. Případně můžete jít za tím člověkem do jeho kanceláře. Ideální je dělat ty rozhovory situační, pokud vám to umožňuje, pokud to dává smysl v tom vašem projektu. Takže je dost dobré, pokud si chcete odchytit lidi, kteří někde čekají, skutečně na ta místa, kde ti lidé čekají, a povědět se s nima o tom, proč zrovna dělají to, co dělají na tom místě, takzvané situační rozhovory. A pokud víte, že ten rozhovor má jít do hloubky a že bude trvat třeba hodinu nebo 50 minut, pokud skutečně chcete udělat ten hloubkový rozhovor, tak se zamyslete i nad tím, aby vás nerušily úplně takové ty běžné věci, jakože je tam hluk, že si člověk potřebuje jít na toaletu a není kam, že tam není prostor na to si sednout, že vás někdo ruší, že nevím, jsou tam, někdo tam pořád chodí. Třeba na jednu stranu může být hodně příjemné zajít za někým do kanceláře, kde ten člověk je tam doma, může vám ukázat, co všechno řeší, kde to řeší a tak. Na druhou stranu je potřeba zajistit, aby mu tam třeba pořád někdo nechodil a nepřerušoval ten váš rozhovor. Pokud budete používat techniku, tak si prosím zkontrolujte úplně předem, abyste věděli, že fakt vám v průběhu toho rozhovoru neklekne mobil, nevybije se nějaký diktafon nebo něco, když to budete třeba i nahrávat, to je pro vás důležité, tak ta technika může být jako hodně rušivá. Velká otázka, jestli jeden tazatel nebo dvojice, ta je hlavně u těch rozhovorů, které chcete nějakým způsobem zaznamenávat. Pokud to zaznamenávat chcete, tak je dobré, a je na to potřeba nějaká technika, tak je dobré, aby jeden ten člověk byl vyloženě tazatel a vůbec se nestaral o techniku a druhý člověk se staral jenom o techniku a vůbec nevstupoval do toho rozhovoru. Pak to strašně ruší, když nějaký člověk, který je kameraman, tak se začne najednou zapojovat do toho rozhovoru.
Na co nezapomenout? Spíš pro vás nějaký scénář rozhovoru, který byste měli mít v ruce. Já vám dám možná nějaké příklady do ISU, ale spíš než ten scénář asi možná nemá smysl vám dávat nějaký vzor, protože ten bude hodně záležet na tom konkrétním vašem projektu. Takže ten scénář by měl obsahovat nejenom ty třeba 3, 4, 5 otázek, na které chcete znát odpověď, ale i to, že tam bude nějaké uvítání, nějaké seznámení, nějaké otázky na začátek, potom zase nějaká fáze sklidnění, poděkování a podobně. Mohl by obsahovat takové body, jako teď dám tomu člověku podepsat třeba souhlas o tom, že se účastní výzkumu, pokud takový souhlas chcete dávat. Nebo teď řeknu tomu člověku na konci, že pokud se bude chtít dostat k výsledkům výzkumu, tak jsou tam a tam. Takže ten scénář slouží pro vás, abyste skutečně za prvé drželi toho vašeho výzkumného tématu a za druhé, abyste nezapomněli na takové ty formální věci. Mám tady protokol nebo záznam o rozhovoru, jako něco, na co nezapomenout, když se chystáte na rozhovor. Protokol je důležitý hlavně proto, že vy pracujete v týmech, takže to je můj návrh. Dělejte si z každého rozhovoru nějaký protokol. Neznamená to, že každý rozhovor přepíšete slovo od slova. Samozřejmě ideální a metodologicky správný pro vyhodnocení je přepsat to. Vy na ten výzkum váš máte několik málo týdnů. Ty rozhovory nebo ty přepisy vás strašně moc zdržovaly, ale zkuste si udělat pokud tam rozhovoru protokol, vypíchnout z toho ty nejdůležitější věci, které tam zazněly. A je to důležité taky pro to vaše sdílení. Pokud ti rozhovory dělá víc lidí v tom vašem týmu, tak ať mají k dispozici alespoň ty protokoly. Nedělám si úplně asi iluze, že byste navzájem si poslouchali ty vaše záznamy a pak to vyhodnocovali všichni. Takže zkuste si dělat protokoly. Ty protokoly můžou vypadat třeba takhle, že tam budete mít na začátku protokolu nějakou identifikaci respondenta, jeho jméno, z jaké je organizace, proč jste se rozhodli jeho oslovit, jak jste se k němu dostali, kde ten rozhovor proběhl, nějaké poznámky ohledně zvláštních okolností toho rozhovoru, třeba poznámky ohledně toho, jestli ten člověk je pak ochotný s vámi dál spolupracovat a to tak píchněte na tom to nejdůležitější. Ideálně ještě, pokud ten člověk s tím bude souhlasit, pokud to nebude nějak násilné, tak ho požádejte o to, jestli si ho můžete vyfotit, protože ty fotky potom můžou sloužit jako nějaký podklad pro vytváření person. Nemám tady už žádnou tuhleto šablonu nebo ten vzor protokolu rozhovoru, ten je pro vaši interní potřebu a vy ty protokoly neodevzdáváte. Odevzdáváte jiné věci, jako výstup z výzkumu, protokoly si necháte pro sebe, ale já doporučuji je v rámci toho týmu používat. Budete mít e-learningu šablonu, ale ta šablona je tak velmi volná, už další strukturace tady nemáte, je to na vás. Vrátím se k tomu ještě, co nezapomenout před výzkumem. Promyslete si sami, jestli necháte podepsat vaši participanty nějaký souhlas o účastní výzkumu, nebo jestli to necháte na nějaký váš rozhovor, jestli třeba na ten diktafon necháte jenom potvrdit, že jim nevadí, že se účastní výzkumu. Určitě byste se jim vždycky měli představit a říct, že ten výzkum děláte, protože to je etické, ale je na vás, jestli tam přijdete s formulářem, protože ten formulář je sice jako dobrý, že tím ujišťujete toho participanta i o tom, že s těmi jeho daty nebudete nějak špatně zacházet, on vám dává souhlas a vy nemůžete být potom zpětně nějak nařčení, že jste to použili, ten váš výzkum, ale na druhou stranu to může být něco, co jako brzdí tu zájemnou důvěru, protože je to přece jenom ta velká formalita, která do toho vstupuje. Můžete tam dát i vaše právě prohlášení o tom, že s těmi výsledky výzkumu budete zacházet nějakým způsobem, že nebudou výsledky výzkumu zveřejněny, nebo aspoň nebudou zveřejněny v souvislosti s jménem toho participanta, že nebudou zveřejněny ty fotografie, že jsou pro vaši interní potřebu. Mám tady ještě NDAčko, jako prohlášení o mlčenlivosti, pokud budete dělat nějaký super tajný výzkum a váš
váš projekt je nějaký vysoce konkurenční, tak můžete těm participantům nechat podepsat nějaké NDAčko, ale pak asi byste ty participanty museli platit, abyste je taky kvůli něco takového mohli chtít. S tím souvisí otázka odměny. Přemýšleli jste o tom už? Budete dělat rozhovory? Budete se snažit nějakým způsobem vaše participanty motivovat odměnou? Jaký na to máte názor? Zkuste se mi přihlásit teď úplně individuálně, nikoli v projektech. Kdo si myslí, že kdo by tu odměnu dával participantům? Zhruba 6, 7, 8. Kdo by nedával žádnou? Zase tak 8 lidí. Zbytek je velmi nerozhodnutý a čeká na to, co se vyvine, nebo jak se. Ne, to záleží na tom, jaký výzkum dělám. Třeba když máme v plánu nějaký komunitní projekt, tak ten samotný produkt by to jako mohl být odměna, že tomu ten problém, ale na něj nejdeme řešit. Tak to bude ono. Já bych se třeba bál, aby to nesklouzlo k tomu, že by ten rozhovor pak dělal jenom kvůli té odměně. Ano. Že by tam měla být furt ten vnitřní motivace toho, s kým to interview dělám, že mi informace chce poskytnout. Nebo taky to třeba závisí od toho, jestli se vlastně budu ptát nějaký, já nevím, 4-5 takových otázek na 10 minut, tak asi to nemá cenu, ale jestli tam ten člověk pak prostě jenom kvůli mě bude se mnou sedět, já nevím, hodinu a půl, tak asi něco, aspoň prostě něco by tam mělo být, no. Jak říkal Zdeněk, tak to je asi nejlepší, když se nám podaří namotivovat toho člověka tím, že pak mu to bude řešit nějaký problém a že když se bude účastnit tohohle výzkumu, tak pomůže nějakému řešení a tak. Jak říká Pavla, tak je úžasné, když to člověka teda pozveme na kafe a na sušenky a na něco takového, aby s tím neměl nějaké další problémy. Ve většině případů asi není úplně nutné motivovat nějakými penězi nebo nějakými hmotnými dary právě proto taky, aby se ten člověk nám nechtěl zadlučit a neříkali vlastně, jak to jako pěkné nebo nevýšlo se nějaké věci, které vidí, že nám dělají asi radost. Ta praxe je samozřejmě taková, že když se za výzkum i platí nebo se dávají právě nějaké hmotné odměny, třeba ve fázi, třeba když jsme tady na KISKu dělali nějaké evaluace, už v té evoluční fázi výzkumu evaluace KPIčka, což dělala Gabče Šimková, tak tam jsme participantů platili, protože jsme po nich chtěli, aby s námi hodinu někde diskutovali a tak, ale nebyly to žádné velké položky. Takhle vypadá ten protokol rozhovoru a kromě protokolu rozhovoru vám tam dám jako příklad právě ten informovaný souhlas a můžete ho používat a nemusíte ho používat. Je to na vás. Tak tady je nějaká osnova, jak vypadá průběh rozhovoru. Samozřejmě na úvod byste se měli představit, mělo by tam proběhnout nějaké předání té informace, jako kde je smysl toho rozhovoru, proč to děláme, kde jsme, proč tady jsme. Mělo by tam být. Fáze, která se jmenuje rozhřát, je právě ta fáze, kde se navazuje důvěra. To je ta fáze takového toho lámání, toho trapného okamžiku, nějaký okamžik, kdy začne ten participant mluvit a začne vyprávět ty příběhy a začne mluvit o tom, co ho třeba jako trápí a co řeší a co by potřeboval řešit. Což už je ten hlavní rozhovor. Tam už by měl ten člověk mluvit, měl vyprávět příběhy. Ke konci byste to měli zase vést k nějaké jako fázi, která se říká schladnutí. Tam ten rozhovor může být víc neformální, můžete dokonce jít i do takové té fáze, jako co by kdyby, a už trošičku jít do té generativní fáze, do té kreativní, kde jako vymýšlíte s tím participantem různá řešení, co by ho napadlo, taková ta fáze, jako
snění. No, kdybych mohl tohleto, tak by to bylo dobrý. Vlastně mi napadá, že jako nejlepší řešení tohle by bylo raz, dva, tři. Ale nezačínejte tím. Určitě jako se zeptejte, kdybyste měl strašně moc peněz a něco, co byste s nima dělal, nebo co byste řešil ten problém. Spíš ho nechte odvyprávět ten příběh, nejdřív dostat se do té problematiky. Tak, při té fázi uzavření nezapomeňte říct, co bude následovat, co s těmi rozhovory uděláte, kdy se třeba ti lidé dozví o tom vašem projektu něco dalšího, jak se do něj budou moci zapojit, případně co znamená to, že s vámi udělali ten rozhovor. Tak, tady je trošičku jako jinak to pojato, tady je jenom vypíchnutý to, že vlastně v té poslední nebo předposlední fázi už může být taková ta fáze co by kdyby a kreativnější. A pojďme na nějaká pravidla, na to, na co myslet, když ty rozhovory děláte. Jedna rozhovor, jedna osoba, proč je to důležité? Hlavně kvůli té důvěře, hlavně kvůli tomu, abyste se dostali do hloubky. Takže i kdybyste za někým třeba šli, za nějakým ředitelem knihovny a on zrovna řešil něco o kultu a byste se ho snažili tam odchytit v nějakém jeho prostředí, kde ještě nějaký jeho kolega, tak pravděpodobně on vám v tu chvíli neřekl.